Zdar, tady Staroida, vítám u nedělního videa. Protože začalo svítit sluníčko jak prase, určitě si to všichni užíváte, já taky, tak jsem tady takhle nastrčený, aby mě vůbec bylo vidět. Využívám toho, že jdu zase na nákup do Lidlu, tak u toho střihnu nějaký takový krátký videjko o politice, takových pár poznámek, co mě tak leží v hlavě. Tak jo, jdem na to. Tak jo, co jsem chtěl tak nějak sdělit, jakou jakoby marnost, já nevím, to je jedna z těch příslovců nebo přídavných jmen, co mi napadlo, marnost. To je jedno. Kolem té politiky, jak je teď ten poslední týden a teď se to tak všechno jakoby kupí na sebe a je to strašný chaos a tak. Takže pár poznámek k tomu, no. Čím začnu? Babišem začnu. Jo, jak teďka ten ústavní soud na Slovensku zrušil ty verdikty těch nižších soudů. Já jsem původně chtěl točit totiž video, abych jakoby vyjádřil takovou jako ne podporu, ale to, jak teď všichni o něm mluví jako o estebákovi. Jo, že ústavní soud řekl, že je to estebák a přitom ten ústavní soud jenom zrušil nějaký verdikty, že jo. Ale ono se to fakt tak dá říkat, protože ten soud byl celý o tom, že původně chtěl Babiš, aby o něm řekl ústav ten pro studium totalitních režimů na Slovensku, jestli byl nebo nebyl agent, a oni řekli, že jo, tak on je zažaloval, že jo. A to jeho žalobu pak jako schválili ty další soudy a on je zrušil, takže platí jakoby ten původní hodnocení toho ústavu, že teda byl agent. Takže vlastně oni můžou říkat, že je estebák, ale jo, to se samozřejmě ví, že těm jeho ovečkám to nevadí a je, to potvrzuje jenom to, že on furt říká, jak jsou všichni proti němu, no. A další, co tak jako rezonovalo a točil o tom Pavel Novák, bylo to lítium slavný. A to mě už jakoby štvalo, jo, jak prostě se zas z toho stalo jakoby jakýsi volební téma, který by si nechal projet. Ty vole, jak mě nech projet a sám si pak výjíždej, ne? Že se z toho stalo pak takový jako volební téma a přitom tam o nic nejde, do linku vám dávám popisek na dobrou analýzu, co bylo na Respektu, já jsem to linkoval i u Pavla. Prostě když se od toho odmyslí, ty vole, nic není vidět. Ukaž. Tak. Protože když se odmyslí jakoby to politické divadlo od toho, tak se tam prostě fakt nic nedělo. A je podepsaný nějaký memorandum, který nikomu nikoho nezavazuje. Mluvilo se o tom Diamu, že by mělo něco těžit. Ale přitom Diamo na to ještě ani nešáhlo, že by tam dělal nějaký výzkum. Jediný výzkum by tam dělali prostě ty Australani. A těm se teda jakoby memorandum přislíbilo nějaký předprávu, že by tam mohli těžit, ale oni jediný tam něco vyzkoumali a reálně jsou schopní tam něco jakoby dělat. Diamo by to muselo ty další 7 let třeba zkoumat, aby mohli sami oni něco začít dělat, jo. A jako nic se neděje, jediný průšvih, co tam je, že tam jsou, teď jsou tam připraveny nějaký výkupní ceny toho litia, které jsou prostě jakoby moc nízký. A tím pádem na to můžeme prodělat s tím, jak ty ceny asi jakoby porostou, no. Ale je to memorandum na dalších 7 let, za tu dobu by se vytěžila asi desetina toho ložiska, prostě tam jde bolínku loví, ale komunisti si to pak dají prostě jako na profilový obrázek na Facebook, jakože prostě litium, že za to asi zaplatí důchody nebo něco takového, jo, prostě je úplně hovacký, jako. Jo, jak se ta kampaň sníží prostě do takovýchhle jakoby nesmyslných prostě nesmyslných sfér. A další věci dořeknu, až nakoupím. Tak nakoupeno, sehrána scénka, že se vracím do auta samozřejmě. Tak pokračujem. Řekl jsem si to, co budu ještě řešit dál. Co je zajímavý teďka, když to sleduju na Facebooku, je teďka taková souboj mezi SPD a Pirátama, jak teďka do sebe jdou, protože Okamura označuje Piráty, že jsou vítači, ty zase prostě do něj jdou, jak je prostě falešný a jak prostě nevím co, manipuluje a tak. Takže tohle půtka mezi nima, protože oni se tak jakoby mají podobný procenta v průzkumech a já nevím, jakoby asi cílejí na podobný voliče, to je takový zvláštní, nechápu, proč se berou, jak to jakoby vzniklo, jo. Přitom třeba by se s nima mohli hádat lidovci, kteří mají méně procent teďka než tyhle dvě strany a tak v průzkumech, jo. Ale tohle půtka mezi nima, to je taková zvláštní, jo. Ale vtipný na tom je, to si zase musím revnout do Okamurovců, že za první to, jak banujou prostě lidi, někde se vyjádřili, to teďka bylo někde na Facebooku, že se vyjádřili, že zakazujou a banujou na Facebooku jenom lidi, co jim nadávají prostě do žluťáků a různý rasistický výroky a tak. A pak tam jsou toho screenshoty prostě všech lidí, co byli zabanovaný za úplně normální otázky a tak. Viď Máro? Tak to mě pobavilo. Zas u tohohle sporu je zajímavý.
když si vzpomenu na Okomravce, že jsem teďka viděl jejich nějaký volební spot, reklamu u Pavlova videa, jak má stream na SPD a ten byl jakoby dobrý, ten byl asi nejlepší, co jsem viděl za tyhle ty volby, fakt profesionálně udělaný, přesně jakoby cílí tím stylem, jakým to oni asi dělají, no, tak jako s tím nic nenaděláme. Ale fakt dobře udělaný, jo, že si na to najali nějaký profíky, já říkám si, ty vole, škoda, že se to využilo na takovouhle debilní stranu. Jo, takže ten, to je takový ten spot, já ho sem dávat nebudu, jak na začátku, jakoby lži, hádky, nic, a korupce a tohle, a nezvládnutá imigrace, a pak tam je prostě Okamura, že ty se všechno zvládají. Tak jestli z toho zahlíte, tak to myslím tenhle ten. Pak co zmíním, co mě pobavilo a zaujalo, asi jste to už viděli, snad to bude trošku virální, je bitka Petra Macha s nějakým tím týpkem. To jsem jen zahle na Facebooku, že došlo k nějak, že museli zrušit kampaň na Letný, že tam došlo k nějaký takovýhle půzce s fyzickým pak nějakou konfrontací s předsedou strany. A to bylo všechno, jenže pak se objevilo video, že ho, který už teďka je i ve zpravodajstvích a tak. Tady ho máte. Zajímavou pasáž samozřejmě. Kde prostě on tam prostě nějaký týpek na ně nějakým způsobem nadával, pak tam schodil ten stánek, tam byla nějaká holka u toho, že jo. Takže on tak nějak do ní šel a naběh tam Petr Mach. Skoro až to vypadal sehraný, jo, jak hnedka vykryl tu jeho ránu, ale on si s tím počítal, jo. Jakoby, no ten Petr Mach teda má asi nějaký pozadí trošku, jo, protože jakoby šel do toho dobře, no. Ale mu ránu, pak tam někdo psal asi na solar, on to vypadal, že mu dal spíš pěsťovku. A plně toho dívka odklidil, že jo, takže prostě respekt za tohle, já jsem to psal někdy na Facebooku, že za Svobodný nebudu volit ani náhodou, já jsem prostě jako levičák, že jo, tak nějak, a, ale prostě za tohle fakt respekt, no, takže jakoby, třeba jim to přidá nějaký procento, to by bylo docela vtipný, jo, takhle přesně funguje ta kampaň, jako, řešit nějaký programy a teze a já nevím co všechno a směřování naší země, ne, ty vole, pak někdo a někomu takhle pohubě a vlastně z toho je pak ten největší příběh, jako zatím, no. Jo, no, to je všechno. Tím jsem to chtěl asi ukončit. Takže zase se vracím k tomu jakoby úvodu, jo, že ta kampaň a ty před těma volbama, jak je to celý takový tak chaotický, jak už člověk ani nemůže prostě se řídit právě moc tím mozkem a ráciem, ale prostě už je to o těchto hádkách, kdo na sebe hází jakou špínu. A to je všechno, no. A vlastně mě se v tom rýsuje právě ta moje volba, já o tom ještě budu určitě točit. A jako hodně jsem to rozmýšlel, ale prostě jakoby mě právě v tomhletom chaosu a v tom, jak to takhle bublá, tak mě v tom sympatická prostě taková ta nějaká vyklidněná, klidná síla, že. Takže tak, to by bylo všechno k tomhle kratičkému videu. Taková smyska, já jsem chtěl jenom natočit, protože jsem celý víkend se k tomu nedostal. Nějak nebyla moc chuť a nějaký témata byly, ale prostě nějak to nevyšlo. A to je všechno, jo, a ještě jsem říkal, že u každého videa zmíním nějaký komentář, tak teď vypíchnu jeden, který snad najdu ještě někde v oznámeních, protože pak byl hnedka smazaný. To je od nějakého SchoolVP, to je nějaký asi nácek z Chomutova někde, co jsem googlil. A ten mi tam napsal, že to jestli nejsem homosexuál, že tak jako, že mi tak připadám. Tak on pak asi se podíval na moje další videa a ten komentář smazal, takže tak. No. Takže to mě jenom tak pobavilo a ale jako může se to tak zdát, já mám nějaký jako ženský vlastnosti, jo, když to takhle na sebe prásknu, takže co. Takže to by bylo fakt všechno, mějte se a zítra určitě natočím nějaký pořádný video po cestě, no to já nejdu vlastně do práce, ale jedu jakoby za zákazníkem, tak to třeba taky půjde, že jo. Ale pak ho vydám do výhry, tak se mějte, čau.